Dobrý den, vítám vás u dalšího příkladu z účetnictví s komentářem a dnes bychom se podívali na jedno téma, které vzešlo z podnětů z vašich komentářů a to je tvorba a zúčtování tzv. Zákonných rezerv. Podobně jako ta předchozí videa, ty předchozí příklady, budeme i tenhle řešit v prostředí testy z účetnictví CZ, takže i vy si tam tenhle příklad můžete vyzkoušet, najdete ho tam pod ID 608. No a pokud byste radši preferovali řešit si ten příklad klasicky na papíře, řekněme, tak přímo tady pod videem v jeho popisu najdete odkaz na soubor ve formátu PDF, který si můžete stáhnout, vytisknout a vyřešit standardním způsobem. To je všechno na úvod, pojďme se podívat na tu úlohu na tvorbu a zúčtování zákonných rezerv. Takže úlohu 608 máme připravenou tady, takže si ji hned otevřeme. Zase tady zároveň budu mít otevřenou kalkulačku a list z tabulkového kalkulátoru, kdyby se nám to hodilo pro nějaké operativní výpočty. Takže ta úloha má 12 operací plus jednu nějakou dopočítávací a budeme tady procházet vlastně jakoby několika letopočty, čili něco bude v roce 2021, něco 2022, něco 2023, ono to s těmi rezervami tak je, že to bývá běh na dlouhou trať. Pojďme si přečíst to zadání, čili v roce 2021 podnik zjistil, že bude v roce 2023 opravovat dlouhodobý majetek, nějakou stavbu. Pro tento účel si zřejmě tedy ještě v roce 2021 nechal udělat nějaký rozpočet, kde je cena té opravy 740 tisíc plus DPH. A podnik se tedy rozhodl, že v roce 2021 a 2022 bude vytvářet zákonnou rezervu na opravu dlouhodobého majetku, vždycky ve výši poloviny těch rozpočtovaných nákladů a v roce 2023 provede tu vlastní opravu. Takže my budeme skutečně účtovat vlastně v průběhu jakoby 3 let, musíme si představit ten běh času, jakoby, ale snad to nebude takový problém. Tak pojďme na první věc. V roce 2021 vytvoříme tedy první část rezervy na tu opravu dlouhodobého majetku, čili já si spočítám, že 740 tisíc děleno dvěma, ta rezerva se bude tvořit 2 roky, je tedy 370 tisíc korun. A teď jak se to bude účtovat? Tvorba té rezervy, zákonné rezervy, je pro podnik nákladem. Pokud budou splněny podmínky té zákonné rezervy, tak dokonce na něj je uznatelným nákladem. Takže to bychom zaúčtovali na účet, který má číslo 552, tvorba a zúčtování zákonných rezerv. My tu rezervu totiž budeme potom také zúčtovávat, nebo chcete je rozpouštět, takže to bude účet na straně má dáti, čili vzniká mi jakýsi, dalo by se říct, do jisté míry fiktivní náklad. A na straně dál já si vlastně vytvářím zdroj, vytvářím si zdroj zákonné rezervy na krytí toho budoucího nákladu, pokud to takhle mohu říct. Takže použiju účet, který má číslo 451, nazývá se tedy zákonné rezervy a je pasivní, čili mě tímhle účtováním přirůstá dluh, takový zvláštní dluh, asi bych spíš říkal zdroj než dluh. Tak, jak asi víte, při tvorbě rezervy, zákonné rezervy je jednou z podmínek, že, nebo zákonné rezervy na opravu dlouhodobého majetku, to by byl úplně přesný, jednou z podmínek, že se ta odpovídající část vytvořené rezervy, to znamená těch 370 tisíc korun, musí překlopit, převést na zvláštní bankovní účet, kde jsou deponovány ty peníze související s tvorbou té rezervy. Takže my v roce 2021 z běžného bankovního účtu převedeme na ten bankovní účet rezervy. Rezerv, čili budeme účtovat podle výpisu z bankovního účtu částka 370 tisíc samozřejmě. A teď ty peníze mi odchází z běžného bankovního účtu, čili na straně dál zaúčtuju úbytek aktiva 221 a na straně má dáti bude účet 261, neboli ty peníze posílám takzvaně na cestu. A oni odejdou na nějaký můj bankovní účet, který jsem si extra vytvořil, založil právě proto, abych na něj ukládal ty peněžní prostředky odpovídající té vytvořené rezervě. Tak další operace je, že si
banka strhává poplatek za vedení běžného účtu, tak to je normální bankovní výpis s účetním dokladem a na straně má dáti, bychom zaúčtovali účet, který má číslo 568, ostatní finanční náklady. Já jsem spotřeboval službu té banky, čili proto rozhodně to bude nákladový účet, ale protože se jedná o vlastně službu související s penězi, s finančním majetkem, musím zaúčtovat právě na tu 568. Tak, máme to tam. No a na straně dál se použije účet, který má číslo 221, bankovní účty, aktivní účet se snižuje, penízky odchází. Také tady do třetice, nebo vlastně do čtvrtice účtování v roce 2021, kdy ty peníze, které jsem odeslal z běžného účtu, z normálně standardně běžné používaného bankovního účtu, se ty peníze převádí právě nebo přichází právě na ten účet rezerv. Takže použijeme tady ještě jeden výpis bankovního účtu a to by byl výpis z bankovního účtu toho účtu rezerv, čili byl by to jiný doklad. Na ten bankovní účet rezerv tady doputovalo 370 000 korun a zaúčtujeme 221 má dáti, přirůstá nám stav toho bankovního účtu rezerv a na straně dál bude účet 261, takže musíte si všimnout, že tady mám 261 na má dáti, tady nadal nebo ona se vynuluje. Samozřejmě při reálném účtování bychom k tomu účtu 221 asi museli mít nějaké analytické účty, nějaké analytiky, abychom odlišili, že vlastně se jedná o ten normální, standardní, běžný účet podniku a ten účet, na které má podnik deponován ty prostředky pro účely té rezervy. Tak jsme v roce 2022 a v roce 2022, kromě dalších spousty účetních operací, dojde k tomu, že zase vytvořím rezervu na opravu toho dlouhodobého majetku. Takže udělám to interním účetním dokladem, tady ho nemám nadepsaný, takže předpokládáme, že to je stejný interní nebo chcete-li vnitřní účetní doklad, tak a tady. Tu rezervu vytvořím v naprosto stejné výši, to znamená 370 000 korun a stejné bude i to účtování, čili 551 na má dáti proti 451 na straně dal, s tím zásadním rozdílem, že to je účtování až v tom roce 2022. Čili do nákladů toho roku 2022 mi jde těch 370 000 korun. V tom roce 2022 musím zase udělat tu operaci, že převedu částku, peněžní částku odpovídající tomu té vytvořené rezervě na nějaký ten zvláštní bankovní účet rezerv, takže účtujeme zase podle výpisu z bankovního účtu a budeme předpokládat, že tohle je částka, která tedy odchází z běžného účtu, takže zaúčtuju to úplně stejně jako tu operaci 2. Peníze jsou na cestě, přecházejí na ten zvláštní bankovní účet rezerv a zároveň odchází z toho běžného bankovního účtu podniku. Tak, další operace, kterou tady máme, banka připisuje úrok z úročení toho bankovního účtu rezerv, takže budeme mít výpis bankovního účtu toho účtu rezerv, částku máme a účtujeme, jak na straně má dáti nám přirůstají peníze na běžný účet, proto 221 a na straně dál nám ty peníze ležící na tom bankovním účtu rezerv vlastně vynesly nějaké výnosové úroky, čili použije se účet, který má číslo 662. Tak a ještě tady je ta osmá operace, ve které v roce 2022 zaúčtujeme, že ty peníze připutovaly na ten účet rezerv, takže účetním dokladem bude výpis z bankovního účtu k tomu vážící se k tomu účtu rezerv. Částka je těch 370 000 korun a zaúčtujeme vlastně stejně jako tu operaci číslo 4, takže na má dáti bude 221 a na straně dál se dokončí pohyb peněz na cestě. Čili zase si můžete všimnout, že tady máme peníze na cestě v částce 370 000 na má dáti a tady máme peníze na cestě v částce 370 000 na straně dál. No a při té naší rychlém letu časem se dostáváme do roku 2023, což už je ten inkriminovaný rok, kdy jsme se rozhodli, že provedeme tu opravu. Čili ta oprava se uskuteční a dodavatel nám vyfakturuje celou částku té opravy. Jak vidíte, ta částka je trošku jiná než ten rozpočet, což se dá samozřejmě pochopit, protože plynul čas, že jo? My jsme si ten rozpočet nechali udělat v roce 2023,
2021, tam to bylo 740 tisíc a v roce 2023 je ta částka vyšší, což se asi dá pochopit. I kdyby byl úplně stejný rozsah těch oprav, tak ta částka bude pravděpodobně jiná, pravděpodobně vyšší. Zaúčtujeme to jako normální klasickou došlou fakturu za opravu, čili připomínám jenom, že oprava je uvedení věci do původního stavu. A to je náklad, to je normální standardní náklad a zaúčtujeme to na účet, který má číslo 511, opravy a udržování. Pak je tady DPH, takže z 800 tisíc korun 21% DPH je 168 tisíc korun samozřejmě. A na straně má dát bude účet 343. Uplatňujeme nárok na odpočet DPH, snižujeme budoucí dluh vůči finančáku. No a celková částka je tedy pochopitelně 968 tisíc korun. A to je dluh vůči dodavateli, čili zaúčtujeme 321 na straně dál přírůstek pasivního účtu. Kdyby to byla normální oprava, řekněme běžná provozní oprava, na kterou jsme si nevytvářeli žádnou rezervu, tak by to tady skončilo. Jenomže my máme na tuhletu opravu vytvořenou z těch minulých let, roku 2021 a 2022, máme vytvořenou rezervu. Tu rezervu jsme vytvářeli tady v té operaci 1 a vytvářeli jsme ji také tady v té operaci 5. Čili my máme vytvořenou rezervu ve výši 740 tisíc korun a díky tomu, že ta oprava se skutečně uskutečnila, tak my musíme tu rezervu takzvaně rozpustit, čerpat, zúčtovat. To se dělá tak, že zaúčtujeme to v celé částce té vytvořené rezervy, čili 740 tisíc korun, tady bylo 370 a tady je dalších 370. A to zúčtování rezerv se účtuje v obráceně než její tvorba, čili vlastně jakoby rozpouštíme ten zdroj, snižuje se nám ta vytvořená rezerva, proto na straně má dáti bude úbytek pasivního účtu 451. A na straně dál zúčtováváme, rozpouštíme, snižujeme, zaúčtujeme ten účet, který jsme tady použili, to znamená ten účet 552, tvorba a zúčtování, proto se ten účet tak jmenuje, tak ho mám, tvorba a zúčtování zákonných opravných, tvorba a zúčtování zákonných rezerv. Tak. Čili všimněte si, že my jsme v roce 2021 vytvořili kus té rezervy a dali jsme to do nákladů. V operaci 5 jsme v roce 2022 vytvořili další kus té rezervy a dali jsme si to do nákladů. A teď v tom roce, kdy se ta oprava realizuje, tak sice do nákladů všechno, celých 800 tisíc hodnota té rezervy samozřejmě, ale zároveň já proti tomu stavím těch 740 tisíc, kdo říkám, ale já už jsem se na tu opravu připravoval, už jsem tu rezervu v těch uplynulých dvou letech vytvářel a to, co jsem vytvářel, rovná se dal jsem do nákladů v těch předchozích letech, tak vlastně zúčtovávám. Teď už jsou tady v podstatě jenom finanční operace, čili přímo z toho bankovního účtu rezerv zaplatím to, co na něm je, oni tam jsou samozřejmě nějaké úroky navíc a to necháme stranou. Takže podle normálního výpisu z bankovního účtu zaúčtu klasickou úhradu dodavatelského závazku, čili 321 má dáti, 221 bankovní účet rezerv na straně dál. Ale to samozřejmě nestačí. Ten dodavatel po mně chtěl 968 tisíc, já jsem mu poslal jenom těch 740 tisíc, takže já mu ještě mám platit z normálního běžného bankovního účtu, mu budu doplácet 228 tisíc podle výpisu z bankovního účtu. Účtování je stejné, 321 má dáti 221 dál, jenom tady zase upozorňuji, že k tomuhle účtu 221 a k tomuhle účtu 221 bych si měl pravděpodobně určitě vytvořit analytické účty, abych věděl, který ten bankovní účet je který. Takže takhle by bylo to účtování, ale my tady máme ještě dopočtovou operaci, totiž ze zaúčtovaných operací v roce 2023. Čili to je počínaje tou operací 9A. Máme spočítat výsledek hospodaření a případnou ztrátu máme označit znaménkem mínus.
Takže když se podíváme, jaké jsme měli náklady v tom roce 2023, tak on tady byl v podstatě jediný náklad, a to je v té operaci, myslím, normální náklad, a to by byl vlastně ten koneční stav účtu 511, opravy a udržování, což je 800 tisíc korun, bez daně samozřejmě. A potom tady ale ještě mám ten účet, který má číslo 552, ale my ho máme účtován na straně dál 552, takže on bude jako minus 740 tisíc korun. Čili tohleto, tahle ta částka, to je jako normální náklad, ale tady ten náklad v podstatě jakoby snižujeme. Takže my jsme, nejsme 800 tisíc mínusu, ale jsme v podstatě jenom 60 tisíc mínusu. Ano, protože dohromady tyhle ty dvě částky by daly těch 800, takže je tam sice ztráta, to ano, ale v úvozovkách jenom 60 tisíc korun. Takže já se napíšu minus 60 tisíc korun. Důvod je ten, že já jsem se vlastně na tu opravu, která je zajisté ve vysoké části nebo vyšší částce, já jsem se na ní připravoval. V minulých letech jsem vytvářel rezervu po 370 tisících a teď v tom letošním roce, jakoby v tom roce 2023, kdy ta rezerva nebo ta oprava se skutečně uskutečnila, tak já dám sice celou částku do nákladu, ale zároveň to zneutralizuji tou vytvořenou rezervou. Tak, teď jsem strašně zvědav, jestli jsem se tady někde nezamotal, jestli mám všecko v pořádku a jestli to řešení bude dobře, stejně tak jako byla ta řešení těch předchozích příkladů k řešení, příkladů z učitnictví s komentářem. No, tak se necháme překvapit. Já si myslím, že by to mohlo být dobře, ale možná jsem tady někde udělal nějakou chybku, takže dáme odeslat řešení. 3, 2, 1. Teď. A je tady jedna chyba, podívejte se na to, co pak jsem tady zhoral. A no vidíte to, chybička se vloudila. Takže tady samozřejmě má být účet 552, nikoliv 551. Překlep, to je teda hloupá chyba, to mě mrzí, protože všechno ostatní je samozřejmě v pořádku. No ale jak vidíte, i mistr tesař se někdy útne, takže chyba se stala a tady má být skutečně účet 552. Takže já doufám, až, protože 551 jsou normální odpisy, to není tvorba ani účtování rezerv. Takže já doufám, že asi ten příklad budete zkoušet vy, že se takhle zbytečně neukliknete, nepřeklepnete, neuděláte tuhletu hloupou chybu. No ale v každém případě příklad je hotov. Takže viděli jsme tohle ten časozběrný příklad na účtování o zákonných rezervách. Pokud byste měli nějaký další tip na nějaký příklad, který bychom tady mohli takhle podobně vyřešit, tak určitě napište vaše tipy dolů do komentářů. Jak vidíte, snažím se na ty vaše podněty nějak reagovat, protože tohle, jak jsem říkal na začátku, bylo vlastně na podnět našeho diváka, našeho odběratele. Takže určitě se můžeme podívat na nějaké další nápady. Pokud se vám tohleto video líbilo, budu rád, když mu dáte like. Pokud snad ještě neodebíráte kanál Praktické účetnictví, rozhodně budu rád, když si dáte odběr. No a můžete pochopitelně mrknout i na náš instagramový účet, na oficiální účet Praktického účetnictví. No a pro dnešek to bude všechno, takže díky, že jste se dívali a uvidíme se u nějakého dalšího videa tady na kanálu Praktické účetnictví.